maslo. To je dobrá, trošku jsme si lepší nájezdu. Ta předpokrání se vylepšila. Velice hezká obrana. Trošku problém se zákusem, až nejsou úplně plný, takový jsou trošku nervózní. Ale jinak to bylo velice zkušku terénu, nejhezčí dneska tady jsem viděl, výborně. Vyštěkání, to samý, nemám námitek, výborně. Prohlídka výslech, první chyba, bez lehá sám, bez povolu, a druhá chyba, nekázeň, neustálý štěkání a takový, že to může, jak to mělo být. Takže jenom dobře. Přepad při výslechu, tak ten zákrok je razantní, ale trošku nervózní, takový neklidnej pes na tom rukávu je. Ale jinak v pořádku, takže velmi dobře, pouštění, střežení velice hezký, výborně. Zadržení pomocníka, opět razantní zákrok, v počátku pevnej, ale těsně ty pouštění tam trošku volný, takže dávám velmi dobrou, střežení, pouštění, střežení v pořádku, výborně. Útok na psa z pohybu, takže tam co bylo v razanci, ale v tom boji jsme teda překusy, takže velmi dobře a pouštění, střežení pořád výborně, dohromady 95 bodů. Hezky!